Středověk jinak trvá. Podcast s archeologem Jiřím Macháčkem a kunsthistorikem Ivanem Fuletym a naším hostem Pavlem Bočkem, historikem. Dobrý večer. No, my tradičně teda nejdřív představujeme pití, což dnes na Pavlovu počest není tradiční víno, ale jedná se o nápoj, který bytostně spojen s ruskou, ukrajinskou, polskou, rusínskou a jinými kulturami. A totiž s čistou vodkou. Takže si připijeme na zdraví. Mimochodem, jsme mimo pracovní provoz, takže je to legální. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Dobré, si kvality nebudeme komentovat, že pánové. Já jenom jako připomenu těm, kteří byste nevěděli, že Pavel Boček je specialista na, řekněme, slovanské dějiny ve středověku, bychom mohli říct. Zajímá se o svatou Rus v širokém slova smyslu a zajímají ho jak politické dějiny, tak ty náboženské. A je mimo jiné v českém prostředí známý tím, že vydal velmi povedenou knihu Moskva třetí Řím, která vyšla před pár lety v nakladatelství Lidových novin. A Pavel vlastně se snaží o takový jakoby komplexní a řekl bych alternativní pohled na ruské dějiny a to dlouhou dobu, což si myslím, že je strašně zajímavé, zvlášť dneska. A tím pádem se s Pavlem budeme bavit o Rusku. Já právě si tou knihou nádhernou mimochodem listuji a když vidím ten název Moskva třetí Řím, tak si nemohu nespomenout na svůj pobyt v Moskvě, kde jsem byl na konferenci pořádané Ruskou akademii věd a tam o té, co skončil ten vědecký program, jak už to na těch konferencích bývá, jsme s kolegy, s akademiky z různých zemí, kteří zde byli přítomní i s těmi ruskými, poseděli, také něco popili, jak by se dalo říci. A po jakési době, která uplynula, po to, co jsme byli dobře naladěni, najednou ruští kolegové začali vykládat o tom, že Moskva je třetí Řím. A já jsem moc nevěděl, co ti myslí. Tak jsem se tě chtěl, Pavle, zeptat, co to vlastně znamená. Je dnes Moskva třetím Římem? No, jestli dneska, to je otázka ne do diskuse, možná do jisté míry do pranice. Netroufám si přemýšlet o tom, jestli je dneska Moskva třetím Římem. Protože bych jediné, co můžu říct, je to, že se jedná o falešné, tendenční, zkreslené vykládání tří dopisů, které napsal pskovský mnich Filofej někdy na počátku druhého desetiletí, třetího desetiletí 16. století. Čili přemýšlet dneska o Moskvě třetím Římu a speciálně v současné době pak znamená pskovskému mnichovi Filofejovi, který s tím nápadem, že Moskva je třetím Římem, podsouvat vlastně něco, o co mu vůbec nešlo. Jemu nešlo? No můžeš na to vysvětlit, Pavle, protože jako dneska v té postsovětské době bychom řekli Moskva třetí Řím, imperialistický program, Moskva se má stát nástupcem impéria, že jo? Tak to vnímá minimálně Vladimír Vladimirovič a jeho nejvěrnější, ale jak to teda opravdu bylo? Ať to Vladimír Vladimirovič vnímá, jak chce. Tady je prostě jedna věc, jsou ty tři dopisy, které už jsem připomněl, a další věc je potom interpretace, respektive dezinterpretace některých myšlenek vytrhaných vysloveně z kontextu. Filofej s tou svou představou Moskvy třetího Říma přišel na počátku 16. století, krátce poté, co se povedlo moskevskému státu vymanit se ze závislosti na Tatarech, která trvala těch zhruba 250 roků, a kdy bylo zapotřebí vlastně definovat, kdo je ruský panovník, jak se má chovat, jak má vládnout. Filofej přišel s představou, že podstatným ochráncem křesťanského světa, křesťanské víry, samozřejmě tou jedinou správnou křesťanskou vírou je víra pravoslavná, byla a ve Filofejích očích, no a samozřejmě v pohledu ruských pravoslavných zase to nemůže být nic jiného než pravoslavná víra. Tou ochránkyní pravoslavné víry byla Římská říše.
Kristus se vepsal do Římské říše, tím pádem ji vlastně posvětil a stala se součástí lidského dění a ochránkyní potom křesťanské říše, prostě proto, že Josef a Maria putovali do Betléma, aby se podrobili tomu sčítání. Obyvatel, které nařídil císař Augustus, Kristus potom v té Římské říši žil, byl ukřižován a symbolicky vlastně se zapojil, teda prostě podřídil Římské říši institutu, který poté, co císař Konstantin vydal milánský edikt a podnikl celou řadu dalších kroků, tak se vlastně křesťanství stalo nedílnou součástí právě té Římské říše. Jedno podporovalo druhé. Ve filozofových očích to bylo tak, že první Řím, to znamená Řím opravdu, kde sídlí papež, padl, protože tam přijali Apolináriovu herezi. To byl jeden z vážných omylů Filofejových, protože Apolinarius Laurycejský, který žil ve 4. století, je považován za vlastně jediného skutečného monofyzitu asi vůbec v dějinách. Všichni ostatní. Počkej, Pavle, to musí vysvětlit. Monofyzita, totiž ten, který věří, že Kristus je jenom Bůh a ta lidská skořápka je přidaná. Ano, přesně tak. To znamená, že Sidonius Apollinaris je prostě z pohledu minimálně postchalcedonského, to znamená od poloviny 5. století, považován za heretik ve všem křesťanském světě. No, ve všem. Nikoliv jak v Egyptě, v koptské církvi. Ale kopti by se hádali, ale pojďme nechat kopty, ale já si chtěl říct, že to jsou monofyziti, takže Sidonius Apollinaris a v tom se vlastně mýlí Filofej. Ano, naprosto jednoznačně. Pravoslavná víra utíká v rámci stále ještě samozřejmě existující Římské říše, utíká do Konstantinopole. Z Filofejovy perspektivy. Z heretického Říma do Konstantinopole? Ano, jenomže v Konstantinopoli se dopustili vážné chyby, protože v roce 1439 podepsali ve Florenci církevní unii, která znamenala vlastně přechod pod svrchovanost římského papeže, uznání svrchovanosti římského papeže. Začali se modlit, že Duch svatý vychází nejenom z Boha Otce, ale také z Boha Syna, tak jak se to modlí křesťané na západě, a přijali učení o očistci. Já jenom pro naše posluchače připomenu, že ten koncil ve Florenci je zajímavý moment. Byzantská říše se rozpadá, Konstantinopol už je vlastně jakoby říše stát a v téhle situaci vlastně se chtějí zachránit a doufají. Doufají, že jim pomůže papež, že jim prostě pomůže ten západokřesťanský svět, jenomže se ukázalo, že západokřesťanský svět má dostatek svých problémů a vykašlal se na ně. No, Konstantinopoli přišla na pomoc asi 5000 statečných kanavanů na čele s Giovannim Justinianem, ale to bylo samozřejmě daleko méně, než Konstantinopoli očekávali. Ve Filofejových očích samozřejmě, a nikoliv jenom v očích Filofejových, představitelé konstantinopolský císař Johannes VIII. A patriarcha Josef II. Zradili pravoslavnou víru, a protože hold Konstantinopol padla, tak musela pravoslavná víra a římská říše nalézt nové útočiště. Tím útočištěm je Moskva, protože žádná jiná křesťanská země z pohledu pravoslavného Filofeje, zase zapotřebí připomenout, už na světě neexistovala, protože všechny říše pravoslavné, to znamená říše byzantská, bulharská a srbská, byly dávno podmaněny Turky. Čili jedinou možností, kam mohla římská říše, kterou on v jednom z těch dopisů prezentuje jako ženu, která má v náručí dítě a utíká před drakem, který nechrlí ku podivu oheň, nýbrž vodu, a chce ji utopit, tak ona utíká do Moskvy. V Moskvě je pravoslavná víra, teď se tam uteče i římská říše. A úkolem moskevského panovníka, v té době Vasilie III., je vládnout tak, aby neohrozil existenci římské říše a pravoslavné víry. Jinými slovy, když bude vládnout špatně a způsobí pád Moskvy, zaviní pád III. Říma, prostě čtvrtý už neexistuje, není kam by římská říše utekla. Takže, jestli tomu správně rozumím, Pavle, tak vlastně my se bavíme o čistě teologickém konceptu, kdy vlastně se jakoby ta politická realita říše navazuje na to vlastně křesťanské dědictví, protože tam moc nepřechází. Přechází pouze Ten symbol. Utíkající žena s dítětem, jenomže ta žena je římská říše. Ten symbol ochránkyně křesťanského světa, pravoslavné víry, pravoslavné církve. Počkej, ale tam jakoby, já to chápu jenom z části. Já chápu tu, řekněme, teologickou dimenzi,
ale úplně nechápu, jak Římská říše může utíkat. Přes Římská říše je přece geograficko-politická realita a ta se nepřemisťuje. To je symbol. To jsou ty teorie a představy o tom, že byla říše egyptská, že byla říše Mezopotámie a tak dále. A jednou z těch říší je taky ta říše římská. Která se prostě personifikuje a může utíkat. Ano, může utíkat a musí utíkat, protože Římská říše je garantem existence křesťanského světa. A když padne Římská říše, padne křesťanský svět. Čili to jsou ty dva momenty, které jsou nerozlučně spojeny a je zapotřebí pro ně najít útočiště. Takže nemůžeme odloučit křesťanství od říše. Římské říše. Naprosto jednoznačně. Ale když se teda z toho teologického konceptu stává jakýsi politický program? Nebo imperialistický program? No jo. Já jenom bych to ještě dokončil. On to není čistě teologický koncept, to je prostě definice úlohy moskevského panovníka. On z těch dopisech vytýká, že Rusové se neumí správně křižovat. A chce po Vasilii III., aby zajistil, že se Rusové budou správně křižovat. Chce, aby Vasilii III. Nedopustil sekularizaci klášterního majetku, především klášterních vesnic. Čili to je program, který definuje roli moskevského panovníka jako křesťanského vládce, který panuje v Moskvě, která se stává útočištěm III. Říma, toho principu symbolu Římské říše a toho světa křesťanského. Čili o to tomu Filofejovi jde. Vyjádřit, jak má panovník vládnout, jak má ten panovník vládnout, jak se má chovat. To je jeho cílem. A to, na co se Jiří ptáš, odpověď je poměrně prostá. V 16. století si Filofejových představ nikdo nevšimnul. Ani takový muž, jako byl Ivan Hrozný, on navazuje na myšlenkové koncepty třeba Josefa Volokolamského, trošinku Nila Sorského, ale především teda Josefa Volokolamského a dalších mnichů Filofeje si nevšímá. Stejně tak v 17. století. Pouze jsou dvě listiny, které vydal konstantinopolský patriarcha Jeremiáš v roce 1589, když se moskevská metropolie povyšovala na patriarcha. Bylo třeba zajistit myšlenkovou návaznost právě na Konstantinopol, čili tam připomíná institut Moskvy III. Říma. Ta imperiální až imperialistická... Ale to je jako úplně, pardon, že ti přerušuju, ale to znamená, že ty Filofejovy dopisy byly známé v Konstantinopoli. Je otázkou, jestli on ty dopisy znal, nebo od koho se o nich ale nevěděl. Prostě ty dopisy byly doznámé na to by v 17. století patriarcha konstantinopolský. To je 1589 tady. Takže to, na konci 16. Na konci 16. století. Tam je otázkou, jak se s nimi ten Jeremiáš mohl nebo nemohl seznámit. To se nedá jednoznačně doložit. Je dost pravděpodobné, že mu to třeba někdo z těch ruských mnichů, kteří s ním tam nějakým způsobem spolupracovali, že mu ty myšlenky připomněl. Tohle je otázka, kterou nejde rozlousknout. To, na co se Jiří ptal, to je samozřejmě legitimní otázka. Tady je jeden obrovský problém. Velmi dlouho nebyly známy ty tři Filofejovy dopisy v celku. Byly známy prostě útržky z nich, tak jak to v podobných textech bývá. Pro ruský prostředí jsou typické velké sborníky, do kterých přepisovali mniši v klášterech nejrůznější texty. S těmi texty nakládali podle tehdejších pravidel, to znamená, co je napadlo, to tam přepsali. Nějaká ediční pravidla, autorská práva, něco podobného. Pravdově, že oni do dneška to na Rusy příliš nerespektují, ta kniha je toho jedinečným svědectvím. To mimochodem by bylo úplně zločinné dneska, že jo? Tady necitovat Filofeje a vyřezat pouze kusy. To je právě ten problém, že v 19. století začali z toho Filofeje vytrhávat právě jenom jednotlivé myšlenky. První důkladná edice Filofejových textů je až z roku 1901, čili poměrně velmi pozdě. A to, když se ten třetí Řím začne připomínat třeba u carských korunovací nebo při kolonizaci Dálného východu, tak jsou to vlastně myšlenky, které jsou vytrženy prostě z toho Filofejova, z těch Filofejových dopisů a ta koncepce, jeho ta představa je výrazným způsobem zkreslená. Pak je možné začít tvrdit, ano, je to imperiální, ba přímo imperialistická teorie, ale ve skutečnosti není. To je prostě příklad voluntaristického nakládání s textem. Já se ještě zeptám, ty jsi říkal, že vlastně ten Filofej jakýmsi způsobem se obrací na toho panovníka. Ano. A teď ta otázka je,
církev tímto způsobem jaksi úkoluje toho panovníka. Tam se musím ptát, takový ten koncept toho cezaropapismu, jakoby jak byl v té Byzanci vyvinut, dá se to nějak chápat, že se to aspoň nějaké ideové rovině trošičku přenáší i na tu Rus ve smyslu takového užšího propojení církve a toho panovníka, nebo to oni takhle si nedá chápat? Oni by tam to Filofovo vystoupení je jedno z několika. Tam těch na přelomu 15. a 16. století textu, řekněme, podobného, nebo aspoň přibližně podobného charakteru objevuje několik. Výraznou osobností na trůně byl Ivan III. Muž, který chtěl rozhodovat o tom, když by postavili ten, když Aristotele Ferravanti postavili ten nádherný nový uspenský chrám v Moskvě, tak se přeli o to, jestli procesy při jeho svěcení má obcházet proti nebo po slunci. Ivan III. Tvrdil, že má pravdu on. Pravdu měl samozřejmě metropolita Geronti, který tvrdil, že se má jít proti slunci. Ivan tvrdil po slunci. A dopadlo to tak, že Geronti odjel z Kremlu, odjel do kláštera, kde zahájil kariéru a Ivanovi, pyšnému, sebevědomému, úspěšnému muži nezbylo, než přijet do toho kláštera, poklonit se, otče můj metropolito, vrať se zpátky. Ivan by prostě nesmírně rád rozhodoval o kdečem v té církvi, včetně toho, že on byl prvním a na dlouhá desetiletí jediným, kdo si troufnul částečnou sekularizaci. Sebral nebo nechal sebrat část majetku novgorodskému arcibiskupovi a deseti největším novgorodským klášterům. Tam bylo najednou zapotřebí vyřešit otázku, kdo je ten moskevský panovník, vymezit mantinely a určit, jak se v těch mantinelech má pohybovat, protože Ivan III., stejně tak jeho syn Vasilij III., o Ivanovi hrozným raději ani nebudu mluvit, ten by velmi rád rozhodoval úplně o všem v té církvi. A to oni nemohli připustit. To znamená, že jakým způsobem oproti teda říči, té byzantské, nebo já říkám konstantinopolské, je ten poměr sil dost opačný, protože v Konstantinopoli velmi často prostě císař píše noty a patriarcha to realizuje, zatímco v Moskvě vlastně jakým způsobem ta protiváha patriarchy je taková, že budoucí cár neopustí, že si nemůže úplně dovolit. Ne, je to tak. Ano, je to tak, tam se to začne lámat prostě začne se to lámat za Ivana, nebo zkusí to lámat Ivan Hrozný. To je ten známý konflikt s metropolitou Filipem Količevem, kterého nechá sesadit, potom zaškrtit a pak si vybírá metropolity až do konce své vlády, kteří jsou naprosto jednoznačně loajální a plní to, co on by chtěl, aby se modlili za zdraví Ivanovo, za zdraví jeho rodiny, za úspěch ve válečných taženích a tak dále. Čili ten koncept, o kterém Mejen Schmemann, Špidlík píší a dokazují naprosto jednoznačně a právem, že vlastně má svoje kořeny ještě v té dávné římské pohanské tradici. Že tam prostě nedošlo k nějakému výraznějšímu posunu. O to se ten Ivan snaží. Potom přijde nesmírně zajímavá etapa a konflikt mezi carem a patriarchou Nikonem. Mm-hmm. Tam je otázkou, kdo vyhraje v tom střetu, jestli světská nebo v té době. Polovině 17. století, pardon, omlouvám se. Polovině 17. století. Tam je otázkou, koho hodnotit jako vítěze. On je to spíš pat, ale je tam vznikne jedno velké nebezpečí. Uvědomí si, že je možné být několik roků bez patriarchy, to znamená nechat ho zastupovat. A to je moment, který využije potom syn Alexeje Michajloviče, který se dostal do konfliktu s tím Nikonem, zruší nebo nechá, nebo obsadí v roce 1700 patriarcha, to v roce 1721 ho zruší. To je zásadní průlom. Syn je dost důležitá postava ruských dějin, že? Ano, je. A jak se jmenuje? Petr Veliký. No. Ano, to je dost pro naše posluchače, rozumíte. Petr Veliký je vlastně člověk, který přetáhne tu mocenskou část na stranu vlastně státu, který dokáže to, oč usiloval třeba jeden z byzantských císařů Leon III., který v roce 730 zakázal uctívání ikon. On chtěl podřídit, jemu se přisuzuje myšlenka, že jsme nejenom hlava státu, ale jsme také nejvyšší hlavou církve.
Ono což ale je i konstantinovská myšlenka, že jo? Je to konstantinovská myšlenka. To se pořád vracíme zpátky. Ano, vrací se. To je právě to trošičku, na co jsem se ptal, ten poměr ruského státu a církve, protože právě dnes vidíme to naprosté propojení, které tam jaksi existuje, a teď mě zajímá, jako kdy se to jako vyvinulo v těch dějinách. Jestli to je za toho Petra Velikého? No, Petr ten dokázal, ono se to postupně vyvíjelo. Tam pak záleželo na, když byl syn carem, Michal Fyodorovič Romanov, a Filaret, otec, byl patriarchou, tak je to ideální spolupráce. To je model, který je neopakovatelný. Takže tam musíme říct si ideální vlastně spolupráce otec a syn, syn a otec, jeden podporuje druhého. Různými způsoby, ale naprosto jednoznačně. Nikon má ambici nadřadit moc duchovní moci světské. Narazí na Alexeje Michajloviče. Alexej Michajlovič, to je taková, řekněme, ta tichá síla. On není tak razantní, ostrý, tvrdý, jako byl jeho syn. Pravda, že on neměřil 2,2 metry, tak jako měřil Petr Veliký. Ale u Petra tam je ten zásadní krok zřízení nejsvětějšího synodu, čili v čele církve stojí kolektivní orgán a církev se stane jedním ze státních úřadů. Totiž nám teďka už strašně utíká čas, takže my to budeme muset pomalu dotáhnout do konce, ale jestli tomu správně rozumí, tak my jsme vlastně v situaci, kdy Moskva třetí Řím je koncept, který je založen, koncipován z té ekleziální polohy a v tom jakoby středověkém tradičním světě. A ve chvíli, kdy novověk a Petr překrucuje, no, mění ruské dějiny a dělá vlastně ten reálný cezaropapismus, protože císař je ten, který má ovládat celou říši, včetně náboženství, tak se najednou rodí premisy pro to, aby v 19. století tenhle ten náboženský a duchovní koncept s různými implikacemi stal vlastně nástrojem pro imperialistickou moc jakoby evropského typu, můžeme říct. A tím pádem vlastně můžeme i jako nějakým způsobem konstatovat, že třeba ta big game, ta velká hra mezi Anglií a Ruskem v rámci Asie a celá ta imperialistická retorika, kterou Rusko používá, kde se zaštiťuje Byzancí, je potom vlastně nějakým způsobem ta moderní vize státu, který dominuje nad církví. Ano, kde církev je jednoznačně podřízena státu, je součástí státního mechanismu, a ztrácí si vlastně tu svou duchovní ideovou roli, kterou má hrát. Ono je to fakticky ministerstvo náboženství nebo něco takového, se prostě z toho nejsvětějšího synodu stane. A potíž je potom v tom, na co upozorňují teda, řekněme, někteří historikové, teologové, znám to z debaty třeba s několika ruskými biskupy, že ruské církvi chybí kvalitní sociální program. Prostě proto, že se to nenaučili. Díky tomu, že z nich byl ten úřad, byli na tom všeli, jak byli zbaveni majetku, tak ta duchovní role prostě a pak role teda těch pečovatelů, ovdovy, chudé sirotky, invalidy a tak dál, se vytratila. A oni říkají, že i dneska nemají žádný pořádný sociální program, prostě proto, že se ho nenaučili mít. Tam pak je důležitá role starců v 19. století Serafima Sárovského, ale to už bychom se dostávali zase někam úplně jinam. Tam platí to, co jsi Ivane říkal. Z církve se stane opora naprosto jednoznačně státní moci. A tím pádem ta poslední etapa je ještě bolestnější. Přímě máme patriarchu a prezidenta, oba bývalé členy KGB. Tady je problém jenom několika větami připomenu. Viděl jsem v moskevské manéži před několika lety výstavu nebo Rusko od roku 1945 do současnosti. To bylo, myslím, někdy v roce 2017 nebo tak nějak jsem tam na té výstavě byl. Prostě dejme tomu připomenu jednu větu, kterou jsem si pro jistotu pečlivě zapamatoval. Alexander Dubček skutečně požádal Leonida Iliče Brežněva o vojenskou pomoc. Tak to tam stálo na tom panelu napsáno. V podobném duchu byla hodnocena třeba, byl hodnocen zásah ruské armády v Maďarsku. Tam se vypočítávalo, kolik padlo ruských vojáků, ale kolik padlo Maďarů a proč tam teda vůbec ten koně vtáhl a tak dál, to bylo pominuto. Ale to není vůbec důležité.
podstatná byla poslední fáze té výstavy, která se týkala doby vlády už Vladimíra Vladimiroviče. Všechno se zlepšilo okamžitě, vzrostly výnosy veškerého obilí. Výrazně vzrostla například, to mě úplně fascinovalo, objasněnost zločinů. Prostě jednoznačně glorifikace Vladimíra Vladimiroviče, ale teď přijde ta pointa. To bylo na posledním panelu. Tu výstavu zorganizoval a zaplatil moskevský patriarchát. Kdyby to bylo ministerstvo školství, ministerstvo kultury, kdyby to byla kremelská muzea, chápu, beru. Je to státní záležitost. Ale oslava prezidenta takhle zorganizovaná a zaplacená patriarchátem, to znamená z peněz, které tam odevzdávají babičky v neděli na tu sbírku, a ten patriarcha si to prostě neváhá z těch far vybírat. A pak oslavit tímhle způsobem Vladimíra Vladimiroviče. Což vlastně nám vysvětluje, proč ta modlitba Pussy Riot v roce 2012 byla tak dobrá. Bohorodičko, vyžeň Putina a jeho přísluhu patriarchu Kirila. Naprosto jednoznačně. No, ano. Já myslím, že to už je skoro... Já myslím, že... Na to bychom se i mohli napít. Nakonec, ano. Kdyby Bohorodičce Děva vyslechla naši modlitbu, tak by to nebylo úplně špatné pro nás a pro mnohé další. A hlavně pro Rusko a pro jeho lid. Tak na tom se zhodneme. Tak Pavle, díky moc za návštěvu. A děkuju, že jsem se mohl zúčastnit nesmírně zajímavé besedy. Na zdraví. Škoda, že skončila. Na zdraví. Na zdraví.